Já jdu hrát Acela. No hlavně, když budu support, tak to bude těžký, že jo? Prostě vem kometu a dělej fuf. Ne! Počkej, je to Krista? Jdeš hrát Kalista? Jo, jo! Počkej, ještě se nesměj, ještě jí můžeš hrát jako junglera. Dobrý, už jsem se tak, že budeš mít marksmana. Ale Kalista na to bude taky ok. Jakoby je, no. Asi normálně takhle, ne ty runy, chlapci. Ty vole, mám proti sobě tým a děláš si prdel. GG. A koho se mám připoutat? Počkej, kdo je v džungli? Nic. Budeš roamovat na to, bajzle. Petře, jelikož jsi můj partner, tak jsem si připoutala tebe, takže musíš roamovat na top. Počkej, co s roomem? Připoutala jsem si tebe, to znamená, že musíš roamovat na top a budu tě házet do teamfightu. Co děláš prdel, ty mě budeš házet do teamfightu, když hraju Acela, jo? Jo. Aha, tak jo no, to je GG Alkana jako. Ha, to je support Skarner, který začal se špatnýma itemama. Asi taky točil. Asi taky točí, no. No jo. A už tečou. Už tečou. Tak já dám reset a jsem happy jak dva grippy. A týpek mě nějak vyběhnul, chytil mě za prdel a pak zabnul naštěstí, no. Zabil mě tým od Garenem. Ježiši Krista, to je ostuda. Aha. To je zajímavý, vždycky jakoukoliv linku hraju, tak ten jungler chodí na jinou stranu. Vždycky. Okay, máme heal. Proč hrajou všichni heal v té hře? Můžeme to někdo vysvětlit? Říkám, možná je to tam předvolený. Jo, že Huey má předvolený heal? Co měl možná plačnout s tím méčkem před ním, ale on to mohl vytancovat asi anyways. Tady točí všichni, jo, jo, všichni mají předvolený spely, vole, a healy. Mě to zrušil, Aizel. Je to asi nedomyslel týpek, ne, trochu? Aaaa, oh, nice! Jedu jak drak! Ha, chápeš, ne, jako Acel. Zabij mě! Okej, a zkusíme to na tom topu, zvládneme to? Já myslím, že mě teď stejnak divne. Nemůže, Garen tam není. To hraješ. Nice, no, dobrá práce, jak já to rekolnu. Prodám potion a koupím kapku. Nevím, se ta kapka vůbec staví, oni to většinou staví rovnou do relajky a to tady těch věcí. Dal teleport. Ale jako support, to asi budu potřebovat možná. Support? No, jsem support. To máš 2 kily. Jo, ale víš co, musím být otravnej na lince. A protože ne lázdy tu, tak to nedává podle mě úplně smysl. Okej, to asi nedáme. To asi nedáme, kámo. Jsi nedal ten potion, jsem zkoušel, jestli mi to dá prachy. Dobrý, já postavím normálně tu Serafu celou. Ježišmarja, tvoje AP Twitch, já si říkám, proč jsme tak slabí. Tak teď už to vysvětluje všechno. Já jsem ho nechtěl podceňovat a říkal jsem si, ty vole, tohle byl docela triple kill, že jo? To je jako, byl docela triple kill. Co si budem? Neexistuje nic jako šťastná. Okej, mě tady možná zkusí přizdít. A kam letím? Já jsem chtěl letět na opačnou stranu. Oh, dobrý. Já jsem letěl v silenceu, by the way. Viděl jsem správně. A tak asistenci, šup. No ty ho nezabiješ, to je ostuda. Zas ten heal? No, tentokrát mě nepřekvapil vůbec nějak. Uj, bože! Pardon. To vypadá, že Acel, co nalázdy tu, je není úplně nejostřejší. Pastelka v penále. Blendu, já jsem si ustříkla a pak jsem dostala absolutní ponížení. Co? Ale no tak! Já obejtěl na tu biskytu! Proč mám tak málo damage? Koupím mobility boty, ne? Nebo jak to mám hrát? Nějaký asi high roam boty? Jako asi jo, mobilitky, jedem. Lítáme hodně někde. Můžu nějak prodat tu blbost a dát to na junglera. Já mám totiž na tobě účko a já už mám 7, já to ani nevyužiju. No jako bylo by to super, kdybys to zvládla.
Já nevím, jestli to jde chat, jde to nějak znova koupit a dát myslím, že jde v shopu, to můžeš vyměnit nějak. Od 10. minuty prej. Koukám na ten top. Letím přes všechny houby na světě. Můžeš mě hodit, jestli chceš. Tak skákej. BOOM! Nice. Dobrá práce. A ti moc nepuš... můžu tady něco pušnout. Mám stakáčka. A to je všechno. Víc nepomůžu. Dobrá práce, dobrá práce. Já letím na bot. Vypadá to, že moje investice do mobility, jak se vyplácí. Okej, okay, oni tady dělají nějaký neplechy. Hehehe, já oprudím. Co to je? Běž pryč. Vlastně se tady dělá support. Já nevím, já zatím jsem stopoval draka a teď tam někde ještě lítá pořád jungler. Běžím do toho topu. A on není support, on nestaví support itemy, by the way. Jo, aha, tak to je jenom nějaký sobický hráč? Jo, přesně tak. On je táhne přes ty hovna! Jdi do vole prdele! Dobrý no, tak já třeba umřu, vole, na týma. Mě ten minion zabije. Mě zabije jeden minion! Perfektní 1v1. Prostě vytáhl minion před hospodu a dal mi na rypák. Já potřebuju, aby T-Rexa mohla dát ten oštěp. Já se budu muset vydat vstříc roamování. Já vůbec nemůžu hrát botlane. To je špatný, špatný. Máme AP Twitche. To je prostě velká tragédie. Nevadí, opustíme botlane. G2 lane swap, let's go. Já jdu hrát s tebou na top. Ty jsi taky marksman. Počkej, že by kill na midu ještě. Oh nice, nice, big dick daddy, good job. To seš ty, Blendio. Už tam letíme, doslova tam letíme. Už bylo zabraný. Tady zkusím nějak odvardit. Akorát nemám sweeper ještě. Garen je tady. Gajnes, já budu mít tu serafu. Já to nemůžu na ní použít. Jak to? Protože furt chodí a clearuje, já nemám to na koho použít. Pinguju to, že to potřebuji. Tak to nevadí, použít. Budeme to hrát spolu, já budu tvůj support. Tak počkej, já se tě zase napíchnu. Napíchni si mě na kopí. Použilo se to. Jo, máme nějaký propojení mezi sebou. Já to vidím. Hele, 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 hele. Okej, to ještě nebudu použít. Teď je asi ten čas. Pozdě. A teď to hodně štěstí proti týmovi. To bylo hodně pozdě tohle. Já jsem to nepoužila. Aha, já myslím, že jsi mě zkusila aspoň stáhnout. Teď jsem byla v tom účku. Já nevím, jak to funguje. Normálně to zmáčkně, já se pak odpálím, že jo? Já vím, jak to funguje, nehraju Kalistu poprvý. Ale ten Huey to se běhnul. On je v tiltu. To je dobrý, na tom se nafídím, to se mi líbí. Já jsem ho asi vytiltil, jak jsem roamoval do medu nebo něco. Asi bysme potom měli zabít ty Huey. No, to uděláme až potom, ale s AP Twitchem to bude těžký. Počkej, já ho mám. Počkej, toho čísnu. Já ho mám! Uhuhuhu! Ty vole, caps, normálně hadr, normálně, hafo. Hele, týpek zas indí. Nice, on koupil ten stejný build, co já. Okay. Já mám ten anální led. Že? To se tak nějak jmenuje. A použiješ to prosím na mě? Ne. Ne. No na tebe jo, na mě, jako kdyby ty na mě, nebo jako, chápeš. Vedle. Že? Máš malý kopí, máš jo malý jo. Počkej, toho vyklopíme ty vole, pojďte sem vole, vůbec se nebojte. Ale já letím. Ježiš, já flashuju. Já nemám životy.
jak se tam vrátil, ne? Trouba. Ne, jo, astrální led, ne, neanální. Okej, okay, a Rely. Kde je Rely? Já mám Big Chongus Ultimatus. Tady máš Týta. Hele, Týto. Tady je Skarný. Kam letěl, Stret? Ty vole, já letím! Nice. A někde tady je furt ten Stret. On tak to bejt. Nice, nikoho neušetříme. Počkej, tady je Vajna. Vajne. Říct, že Petr má 4 vardy, použil jednu. To je perfektní, že? Rozdíl Petře. Ale za to mám 36 lázitů. Hlava na portě na top. Mám pro něj zaběhnout? Ty přidali ty nový pingy, to je hrozný. Já jsem s tím vyjebal. Tak já můžu sfarmit top teda, když už není tvůj, že? Aha, dobrý, GG's. Tak asi report to Huawei, ne? Ale první kolečko máš za sebou, jak se cítíš? Jo, v pohodě, ale už se nebudu smát. Už jsi připravená na Yumi Jungle? Nebo počkej, čemu se nebudeš smát? Jako mě, když dostanu nějakou sračku? A ty jsi nedostal sračku? No teďka ne, ale tak jako víš jak. No já jsem si říkala jako, že to bylo easy, že mu dostanu, že jsem dostala kalisto, ale pak přišla Instakarma a proti mě byl prostě Teemo, že jo? To není moc příjemné, no.